Hledáte jedinečné místo, které spojuje krásu přírody, vůni vína a klid? Právě jste ho našli. Tohle je vinařství v Konárovicích, víc než jen vinice. Je to příběh, atmosféra, příležitost. Vinice má přes 3000 metrů a pěstují se tu 4 odrůdy vinné révy. Součástí je rodinný dům s krásnou degustační místností a vlastním vinným sklípkem. Ideální pro osobní potěšení i menší akce. Na pozemku najdete také 2 stylové chatky, každá 4x4 metry. Perfektní pro hosty, pro nájem nebo klidnou práci v přírodě. Tohle místo má obrovský potenciál pro vinařství, agroturistiku nebo klidný život mimo ruch města. Jen hodinu od Prahy a přesto úplně jinde. Vinařství Konárovice je místo s obrovským potenciálem, proto pokud hledáte ideální místo pro podnikání nebo pro klidný život v nádherné krajině, tady jste na správné adrese.